Ja, ich hol das so. GoPro, take a photo. Ich steh noch. GoPro. Komm raus. Take a photo. There's no getting through to you. Lights are on, but nobody's home. You say I can't understand, but you're not giving me a chance. When you leave me, where do you go? That you keep building, all this time that I spent chasing, all the ways that I keep losing you. And the truth is, you turn into someone else. You keep running like the sky is falling. I can whisper, I can yell, but I know, yeah, I know, yeah, I know. I'm just talking to myself. This is high class engineer. Yeah, natürlich. No low cost trip. Kein low cost trip. Komo habe respektable. This is respectable high class dealer. I'm gonna pop it. Já doufám, že se potom poblije, aspoň tady na stůl, tyjo. Já se lidím. Potřebuji dřívo. Nějaký zlutý život. Proč jdu do Budapešti a vždycky se tady zaliju? Tenhle ten Jäger, toho jsem objednala já. A jsou čtyři, jako pro všechny. Přiznávám se, že jsem to byla já. Přiznávám se, že jsem objednala tohle Jägera. A proč jsi to udělala? No, protože mi to přišlo prostě v tu chvíli úplně super. A víš, že to vůbec není super. A mě to doplně na to, když tak vypiju sama. Tak. Jo, to ti vypiješ ty sama. No a co, jsem nejstarší, já se o vás musím starat. Není to Pavlíno. Milá Pavlíno, já se prostě schlastám a vůbec mi to nevadí. I love you so much a prostě vyváli Jäger, vole, tak děkuju. A s tím šípětkem počkáš. Všichni tři. Piller, Čivrný, Decaj. Močí. Kolik toho močí, nikdo neví. Takže, co jako děláme? Jedeme ještě jednou. A jsme znova nahoře! Znova! Čtvrtá točka navíc. Hej, že jsme super zákazníci. Pivo mi chybí. Can't you hear me calling you home? All the walls that you keep building, all this time that I spend chasing, all the ways that I keep losing you. And the truth is, you turn into someone else. You keep running like the sky is falling. I'm just talking to myself. Ooh.
úplně na plech. Úplně plechovej. Na sračku, úplně na sračku. Opět jsem zase na mrtku. Se povídám s GoPro, no. Mě nechte bejt, vole.